Jmenuji se Denisa Říha Palačková a přináším pravidelnou inspiraci z oblasti vztahu a intimity. V tom dnešním videu si budeme povídat o tom, jakým způsobem nás ovlivňuje vztah k našim vlastním rodičům v životě, jak ovlivňuje naše prožívání, jak ovlivňuje i naše další vztahy. Naši rodiče mají na náš život zásadní vliv. Mohou velkou mírou přispět k tomu, nakolik si věříme nebo naopak nevěříme. Nakolik se cítíme v životě v bezpečí a s takovým pevným základem, a nebo naopak, nakolik prožíváme určitou nejistotu. Rodiče nás ovlivňují, ať už s námi jsou, a nebo nejsou. A já bych teď chtěla říct na začátek několik věcí k tomu, jaké různé konstelace v rodičovských vztazích můžeme zažívat. A později také to, jak nás vztah s rodiči, s mámou, s tátou ovlivňuje do našich partnerských vztahů. Málo kdo z nás by mohl říct, že měl ideální situaci, co se týká rodičů. A někteří z vás ano, někteří byste řekli, mý rodiče byli perfektní, byli pro mě i skvělý model, co se týká vztahu, a jak se máma s tátou měli rádi, jak se milovali, a jak to mezi nimi jiskřilo, to bylo naprosto skvělý. A takhle chci žít taky. Ale většina lidí tímto způsobem žít nechce. Já když jsem na kurzu a zeptám se, kdo by chtěl mít vztah, jako měli vaši vlastní rodiče, tak se ze 100 rukou zvednou 4. A myslím si, že tohle je asi takové procento, které se týká lidí nejenom na kurzu, ale v celé populaci. A zatímco pro někoho je to tak, že si říkáte, ano, nebylo to úplně ideální s rodiči, ale byli fajn, měli se docela rádi, měli rádi mě, a tak jsou mezi vámi i tací, kteří, když se řekne slovo máma nebo táta, tak vám zatrne a spustí se vlna určité negace, smutku, stažení nebo i vzteku a zkrátka takových emocí, které bychom si nepřáli prožívat. No a teď, jak se s tím vypořádat? Jak se s tím vypořádat, když naši rodiče nebyli úplně ideální? A jakým způsobem nás ovlivňuje specificky máma a táta? Tak nejprve pár slov k tomu, jaký je vliv mámy a táty do našeho života. A to je trošku jiné podle toho, jestli jsme žena a nebo muž. A co se týká naší mámy, tak když já jsem žena, tak pro mě máma je do značné míry někdo, s kým se identifikuju, ať chci nebo nechci. To probíhá na té podvědomé úrovni. A tak si dokážete představit, že je to dost těžké, když třeba opravdu nesouzním s tím, jak máma funguje, jak žije, co dělá, co nedělá, jakým způsobem se vyjadřuje. A já znám pochopitelně spoustu žen, které si říkají, hlavně nechci být jako moje máma. A to je docela zapeklitá situace, protože ta hlava nebo to vědomí, ta racionalita v nás zkrátka ví, že ne, takovýmhle způsobem žít nechci. A tohle mě nedává smysl, já si přeju tvořit svůj život jinak, já si přeju jinak se chovat, jinak žít. No ale pak je tam ta podvědomá část. A ta podvědomá část říká, vy jste jedno, ty jsi jako ona. Jo, je to taková ta část, která říká, já jsem ty, ty jsi já. A tahle část se dává do pochodu, jakmile my se jenom ocitneme v prostoru, kde je naše máma. Je tam ta tělesná rezonance, ono teda stačí, že na ní pomyslíme, ale když jsme spolu, tak ta tělesná rezonance v podstatě vysílá tuhle informaci, my jsme jedno, já jsem ty, ty jsi já. A to není úplně lehké ve chvíli, kdy my se chceme od mámy nějakým způsobem vymezit. A taky moc dobře víme, že typicky je to hlavně máma, která má takový ty čudlíky, na který zmáčkne u nás a my jsme tam třeba na návštěvě a říkáme si, to je skvělý, skvělý, dneska budu milá, nenastarstuju se, hezky si popovídáme, uděláme si hezký čas spolu a ona potom prohodí nějakou jednu, dvě věty, stačí slovo, stačí pohled a ty už třeba zjistíš, že jsi zase vystartovala. A že tvá předsevzetí o tom, jak budeš v klidu a milá a uděláte si hezký čas, jsou ta tam.
No a to je proto, že ti rodiče mají zkrátka velkou moc zapůsobit na nás, nejenom na té vědomé, ale i hluboce podvědomé úrovni. Mezi buddhisty je takový vtip, který říká, tak jestli chceš zjistit, jak jsi na tom s tím svým duchovním probuzením, a že to znamená i právě dosažení takového vnitřního klidu a míru, který nemůže nic narušit, no tak jestli chceš zjistit, jak jsi na tom, tak si zajdi na oběd k rodičům. A tím je řečeno to, že i ti, kteří jsou na své osobní, na své cestě osobního rozvoje nebo vyloženě na duchovní cestě, tak mohou být z těch vyšších vibrací velmi rychle strženi zpátky, jakmile jeden z rodičů pronese pár slov a my jsme chyceni do našich emocí. Já se vrátím zpátky k tomu, že když jsme ženy, tak naše maminka je svým způsobem vyjádření nás. A pro nás je nesmírně důležité jí přijmout. Ono je teda důležité přijmout i tátu, ale k tomu se ještě dostanu. A to je poměrně lehké, pokud je maminka někým, koho uznáváme, koho máme rádi a s kým si třeba i dobře rozumíme. A je to mnohem těžší, pokud je pro nás máma symbol něčeho, čím se opravdu nechceme stát. A i tak je velmi důležité, aby my jsme si k ní našli tu cestu lásky. Ne na základě toho, že ona se změní, že ona začne nějakým novým způsobem fungovat, že ona se bude jinak chovat, že ona začne říkat jiná slova a tak dále. Ale tím, že my změníme něco v sobě. A co? K tomu se ještě dostanu. Dám vám pár takových konkrétních kroků, kterou cestou byste se mohli vydat, jak tenhle vztah vylepšit. Pro muže je jeho máma svým způsobem. Jedna z možností je, že ona je takový na podvědomé úrovni model pro jeho další partnerské vztahy. Řada mužů si vybírá partnerku, která má něco společného s jejich vlastní mámou. A co je velmi typické, že vzorce chování, komunikování, a to tím myslím verbální i neverbální stránku, které jsou zaběhnuté ve vztahu s mámou, můžou potom probleskovat i do partnerství, protože ta partnerka je kromě mámy také velmi blízká žena jeho života. A tak se zkrátka některé vzorce potom přenáší i do partnerského vztahu. Náročnější to bývá třeba ve chvílích, kdy ten muž má velmi milující maminku, která ho současně tak trošku dusí tou láskou a on se pro ně naučil být hodným chlapcem a plnit její očekávání z lásky, jo? Což mnoho dětí spontánně udělá, protože miluje svoje rodiče a tak samo sebe potlačí a předělá, aby udělalo těm rodičům radost. No a takový muž, který se naučil být hodný pro svou maminku, tak se potom snaží vlastně být hodný i pro svou partnerku. No a ta druhá strana mince je potlačovaný vztek. Protože někde spolu s tím, jak je hodný, jde ale i o určité skřípnutí své vlastní síly, určité sebepotlačení. A tak takový muž potom i v partnerství se může projevovat jako velmi hodný muž, který se jednou za čas ale úplně naštve. A nebo je hodný s tím úsměvem na rtech, ale podprahově je tam vztek, zatnuté zuby, zatnutá čelist a zkrátka určité vyčerpání z toho, že on se naučil potlačovat sebe. A to třeba po něm ta partnerka ani nevyžaduje. Jo? To je, my do toho vztahu přinášíme to, co jsme se naučili ve vztahu k rodičům. A často tam dáváme i věci, které po nás vlastně nikdo nechce v tom partnerství, ale my to máme tak zaběhnuté v sobě a špatně se nám z toho vykračuje. Tak to je máma. Potom bychom se mohli podívat na vztah s tátou a ten je také obrovsky důležitý, jak pro nás, pro ženy, tak pro muže, pro každého trošku jinak. Pro nás ženy bývá ta figura táty takovým symbolem muže s velkým M. A my se vlastně skrz toho tátu učíme poznávat svět mužů a mužství. A nezřídka si vybíráme partnera tak, že
má v sobě alespoň některé kvality našeho otce. A to můžou být kvality pozitivní, ale i ty kvality negativní. Například poměrně častá záležitost vzhledem k rozvodové historii. Řada z nás jsme svého tátu doma úplně nezažívali, protože byli rodiče rozvedení, nebo třeba nebyli rozvedení, ale ten tát tam tak nějak nebyl. Byl tam třeba fyzicky, ale duchem nepřítomný. Jo, tuhle zkušenost má mnoho žen i mužů ze svého života, co se týká táty. Že jsme měli v naší společnosti zavedený takový ten pořádek, že o děti se přece stará máma a táta je v práci, nebo leží na gauči, nebo je s kamarádama. Jo, to je hodně zajetý vzorec v naší kultuře. A tak mnoho dívek i chlapců zažívalo, že ten táta tam zkrátka tak nějak není. No a když tam není táta, tak je možnost, že si vyberu partnera, který tam vlastně taky tak nějak úplně není pro mě. A nebo on tam i je, ale já mám pocit, že tam není, protože mám v sobě tak hluboce zakořeněno, že on tu není, on mě nemiluje. A tak vlastně na té podvědomé úrovni začnu podezírat svého partnera, že mě nemá dost rád, že tady není dost pro mě. A někdy mám jakoby pravdu, že on opravdu je pořád někde, myslí na něco jiného, fyzicky se nepotkáváme a tak dále, trávíme spolu málo času. A někdy nemám pravdu, někdy on tu je, ale já z toho svého zranění ho vlastně podezírám a nejsem otevřená do té lásky, no a ve výsledku ho svým chováním začnu ještě odpuzovat, jo? Protože to zranění vytváří určité stažení a pak i určitý tlak do toho vztahu a tak před tím tlakem ten partner třeba skutečně začne unikat a mně se potvrdí, že jo, mám pravdu, on tady dost není, on mě dost nemá rád. Ale vlastně v tom celém nevidím, že jsem si to vyprodukovala sama tím, jak už jsem předem byla stažená, podezíravá. A to může být opravdu jenom ta podvědomá úroveň, do vědomí to třeba ani neprosákne. A z toho stažení a určitého napětí jsem dělala věci, nebo říkala slova, nebo jsem měla zkrátka jenom tu energii, která v nějakým způsobem může začít odpuzovat ode mě pryč. A já si řeknu, mám pravdu, no, zase tady není, nemá mě rád. A přitom jsem si to vytvořila, jo. Znovu řeknu, na základě toho zranění a stažení. Ideální je, pokud jako ženy máte otce, který pro vás je tím mužem s velkým M, navyšuje to vaší šanci, že si vyberete partnera, který bude velmi přítomný a velmi milující vůči vám. Je to záruka? Ne, není to záruka, ale máte zkrátka mnohem větší pravděpodobnost, že budete vibračně propojené s mužem, který je přítomný a láskyplný, pokud váš otec byl přítomný a láskyplný. Pokud váš otec byl naopak výbušný, a možná budete mít partnera, který je výbušný, anebo naopak půjdete na tu druhou stranu, a vyberete si někoho, kdo je totálně zakřiknutý, protože máte takové trauma z té otcovy nebo mužské agrese. Jo? Co se týká vztahu chlapec nebo muž a jeho táta, tak podobně jako to máme my ženy, že maminka a já jsme jedno, tak pro chlapce a muže ten táta je vlastně někým, s kým se můžu identifikovat a s kým se někdy právě i vůbec nechci identifikovat. A můžu vám říct, že mnoho mužů v sobě má dodnes, a to jim může být třeba 50 let, někde v sobě takový ten pocit, že potřebuju se zalíbit svýmu tátovi, potřebuju mu dokázat, že jsem dost dobrý. A mají to i některé ženy. Jo? Potřebuju mu dokázat, že jsem dost dobrá. Potřebuju mu dokázat, že stojím za to. A tohle může podvědomně ovlivňovat celý náš život. Jo? Někdo jde dělat určitou práci nebo kariéru jenom proto, aby něco dokázal svýmu tátovi. A je tam podvědomně ta touha, že já pak získám jeho lásku, když budu dost dobrá, anebo když budu dost dobrý. On mě bude mít rád. On mě konečně uzná. On mě konečně přijme. Což je pochopitelně iluze, protože nepochybuji, že mezi vámi jsou i tací, kteří už jste toho mnoho dokázali a zažívali jste, že vašemu tátovi to nikdy nebylo dost dobrý. Jo, je to vlastně nekonečný
kolečko předem prohraný boj, když se snažíte něco jenom dokázat. A pak je obrovská úleva, když to dokážete pustit a rozpoznat, jo? Vůbec v tom rozpoznat to zacyklení, ten začarovaný kruh a to, že je potřeba vystoupit z toho vzorce. Mnoho mužů se svým tátou, ať už vědomně nebo podvědomně, i bojuje nějakým způsobem a touží po jeho lásce a po jeho přijetí, což ten otec často nevěděl, jak má udělat vůči svému chlapci a často ani ne vůči své dceři, protože ani jeho otec, váš děda, to taky nevěděl. A tak se skrz ty generace předává určité zranění a je tam ta dynamika toho dítěte, které touží po ocenění, které touží po lásce, které touží po přijetí. No a ten rodič to vlastně nedokázal dát, protože to ani sám nezažil a neví, co to je. A odráží se to do způsobu, jakým prožíváme život, odráží se to do způsobu, jak přemýšlíme sami o sobě, kolik máme sebedůvěry, jak bezpečně anebo naopak ohroženě se ve svém životě cítíme, a jaké volby ve svém životě děláme, na co si troufneme a na co ne, jaké partnery a partnery si do svého života vybíráme a také to, jak se potom ve vztazích navzájem k sobě chováme. Tam nám to často modelovali i ti rodiče, jo? Pokud jste měli třeba hodně výbušnou domácnost, italskou, dramatickou, tak máte velké šance, že u vás doma to bude vypadat stejně, a nebo jste na té druhé straně toho traumatu a absolutně se toužíte vyhnout jakémukoliv konfliktu a raději byste se sešněrovali a dali jste si roubík do úst, než abyste udělali něco konfliktního. Jo? Tak to může být pak ten druhý extrém. Velmi nezdravý, velmi toxický pro nás, protože v sobě tolik potřebujeme potlačovat. No a teď co teda s tím, jakým způsobem lze vyrůst, jako překročit, vykročit ven z toho začarovaného kruhu, pokud ta dynamika našeho vztahu k rodičům není úplně příznivá. Ty kroky může jich být celá řada. Jo? Je toho hodně, co můžeme dělat v kontextu léčení vztahu k rodičům, ale některé kroky, které já osobně považuji za velmi efektivní a univerzální, tak o některé z nich se s vámi teď podělím ve videu. Možná tušíte, nebo už víte, že jsem vám na začátku říkala, že vy se potřebujete dostat k tomu, že své rodiče milujete, a to vám může připadat těžké v případě, že vaše máma nebo táta se k vám třeba ani nikdy v životě nechovali hezky. Třeba jste zažili jako děti nejenom, že vás dost neoceňovali, ale i to, že vás třeba týrali psychicky, fyzicky. Možná zažíváte dodnes, že kdykoliv zvednete telefon, tak na druhé straně potom slyšíte jenom výčitky a rady a to, jak jste si pokazili život. A nebo už vaše rodiče nežijí a ve vás zůstává taková určitá trpkost a současně vědomí, že teď už ten vztah vlastně jak kdyby nejde napravit. Ale ta dobrá zpráva je, že jde, že i když už třeba nemáme možnost toho fyzického kontaktu s rodiči, tak na té energetické vnitřní úrovni my ten vztah můžeme i tak léčit a urovnávat v sobě. Protože to propojení tam stále existuje, i když už nemůžeme vstoupit do fyzického kontaktu. No a teď jak to vlastně udělat, jo? Jak udělat tu lásku? Tak tam bývá jeden velmi důležitý krok pro ty z vás, kdo cítíte v sobě tolik hořkosti a bolesti, anebo aspoň nějakou hořkost a bolest. A tohle bývá důležité udělat proto, abyste se vůbec mohli dostat k tomu, že cítíte nějakou lásku. Protože my, když jsme plní té bolesti a hořkosti, tak je velmi těžké, abychom začali dělat tu lásku a milovat, jo? Pokud v nás sedí emoce. No a tak ten první krok je o určitém vyprázdnění těch emocí, které nás stahují dolů. Co to znamená? A těch způsobů, jak se emočně očistit, je celá řada, od víc meditativních a vizualizačních po víc konkrétní kroky. A mezi ty konkrétní kroky může patřit to, že si ze sebe dostaneš všechno,
co svému rodiči vyčítáš. Ale ne, že za ním přijdeš a řekneš mu to do tváře, ale ty to prožiješ někde odděleně, neadresně vůči tomu rodiči, ale dostaneš ze sebe všechny emoce, které jsou toxické a které tebe zatěžují. A může to i vypadat tak, že jdeš do lesa a tam pláčeš, nebo křičíš, nebo v autě, zkrátka na nějakém místě, kde nebudeš rušit nikoho jiného a kde se můžeš uvolnit. A nebo že ze sebe ty pocity dostáváš pohybem, tělem. A je důležité tohle dát pryč. Pokud tam je vztek, tak se ho nesnažit překrýt láskou, ale napřed se vyzuřit. Jo? S tím vědomím, že tohle je to, co odkládám, ale je potřeba to dát ven, je potřeba to prožít a dát to pryč z těla ven, z toho našeho systému. A když tenhle krok už máme za sebou, ať už ze dřív, anebo jsme si ho právě udělali, tak pak jsme otevřenější tomu, abychom začali ty své rodiče, mámu, tátu vnímat optikou větší lásky. A to můžeme udělat například tak, že se díváme na to, co všechno pro nás v životě udělali. A ve výsledku, i kdyby pro vás ti rodiče neudělali nic jiného, kromě toho, že vás přivedli na svět a dali vám možnost žít tenhle život v tom těle, které máte, tak už to je obrovský dar. Jo? A opravdu na světě žije spousta lidí, kteří od svých rodičů nedostali nic, kromě toho daru vtělení, toho života v těle. A navíc na světě žije mnoho lidí, kteří nejenom, že dostali tenhle dar, ale tomu daru pak následovala třeba i opravdu určitá forma tyranie a velmi náročného dětství a dospívání. Tady pomáhá, když se dokážeme na ty své rodiče naladit a trošku si zpřítomnit jejich vlastní životní příběh. Jo, protože když se k nám někdo chová kriticky, zle, tak ten člověk to dělá z místa svého vlastního utrpení. Špatné chování vůči někomu nedělá člověk, který je šťastný a naplněný a uvolněný. Když jsme šťastní, tak my neděláme zlo. Ale když jsme v napětí, když jsme v určitém sevření, když jsme v bolesti, tak to jsou ty chvíle, kdy děláme zlo. Proto třeba, pokud tě trápí máminy výčitky, zkus si představit, jaký to bylo, když ona byla malá holčička a co ona zažívala ve svém dětství. Jo, jaká byla babička, jaký byl děda. A skrz takové hlubší porozumění se můžeš dostat o kousek dál. Úplně stejný proces můžeš udělat s tátou. A taky se díváš na to, jak žil, čemu se mu dostávalo, nedostávalo. A vlastně si jakoby zkoušíš vlézt do jeho kůže, zažít ten svět z jeho anebo její perspektivy. A tohle porozumění pak bývá něčím, co otevírá naše srdce, kdy my můžeme získat určitý odstup od toho, co ta druhá strana dělá. A najednou vidíme, že a oni to dělají opravdu z místa velmi hlubokého utrpení v sobě. A to, co pro nás dříve byla provokace a určitý spouštěč, najednou přestává mít tuhle provokující spouštěcí sílu, protože na naší straně je soucit. Ve smyslu, ne ty, to je chudinka, ale ve smyslu soucítění. Jo? Takový, aha, tak já teď vím, jak se cítíš, já vím, co prožívám, nebo prožíváš, nebo vím, co jsi prožívala, či prožil. No a třetí krok, který byste mohli aplikovat, je i prožitek vděčnosti nebo lásky. Jeden ze způsobů, jak to udělat, je i šamanská havajská metoda Ho'oponopono, kde opakujete slova: prosím, odpust mi, miluji tě, děkuji ti, omlouvám se ti. A tahle slova mají obrovskou sílu, mnohem hlubší, než co my dokážeme většinou z toho našeho mozku vymyslet. A už jenom to, že se na ně ladíme, že si je opakujeme, že si představujeme, že je říkáme té druhé straně, tak to má obrovskou, obrovskou moc léčit. Tohle léčení ve vztahu k rodičům je velmi důležité jak pro náš vztah s nimi, obzvlášť pokud oni jsou ještě i naživu a my pak můžeme
prožít tu změnu po zbývající roky, které máme spolu, a nebo i když naživu už nejsou, protože oni žijou v nás, dokud jsme živými. A tak pro klid duše a určité životní uvolnění stojí za toto udělat. Plus ten efekt se odráží i v našem partnerském vztahu. Čím čistší a láskyplnější je náš vztah k mámě a k tátovi, tím čistší a láskyplnější máme vztah sami k sobě a tím čistší a láskyplnější pak může být i naše partnerství. Takže ty kroky, kdybych je měla zopakovat, tak jsou uvolnění toxických emocí, porozumění příběhu toho druhého, v daném případě mámy, táty, a naladění se na lásku a odpuštění. A na to můžete využít třeba metodu Ho'oponopono. Já považuji tyhle kroky za velmi zásadní a život měnící, když si dovolíme je prožít do hloubky. Já jsem vám tu dala určitou strukturu a porozumění, jak tohle funguje, a ukázala jsem vám takové první kroky, které byste na téhle cestě mohli udělat. Ale současně vím, že konkrétně toto je pro mnoho žen i mužů velmi náročná cesta. A že často máme rezistenci se do toho vůbec pouštět, že se nám nechce, že nám tam naskakují třeba další a další křivdy a my se tím tématem nechceme zabývat. A tak pokud byste chtěli v tomto ohledu podporu, tak pro vás mám tentokrát velmi konkrétní nasměrování, jak byste mohli postupovat dál se mnou, ať už si žena anebo muž. To, co není určeno pro muže, ale je to určeno pro ženy i muže, je takzvaný přepis limbického otisku, což je 5-hodinový seminář s velmi krásnou meditací, která efektivně přenastavuje naše životní naladění a výrazným způsobem zahrnuje i vztah k našim rodičům. Dává nám to možnost takzvaně přepsat náš vztah k rodiči a to se pak velmi praktickým způsobem může odrážet i v našem každodenním životě. A když říkám velmi praktickým, myslím tím i situace, kdy absolventi řekli, máma se ke mně najednou chová jinak. Já jsem byla na návštěvě u rodičů a oni se chovají normálně. Oni jsou milí. A je to ale jenom proto, že něco se změnilo uvnitř nás. Takže přepis limbického otisku, který pořádám zpravidla několikrát do roka, můžete se podívat na web denisapalečková.cz, kdy bude aktuální termín. A to je něco, co je vhodné pro ženy i pro muže, nejenom kvůli vztahu s rodiči, ale i mnoho dalších aspektů. Je tam partnerství, je tam sexualita, je tam naše seberealizace a sebevědomí. Opravdu to stojí za to a ta časová investice není tak velká a výsledky mohou být opravdu velké. No a pak je tam tedy pozvánka specificky už jenom pro ženy. A pokud byste chtěli vylepšit vztah nejenom se svým tátou, ale i se svým partnerem, potažmo uzdravit třeba i nedořešené vztahy s ex-partnery, tak v těchto dnech otevírám kurz Láska je tvůj zdroj ve vztahu. A je to kurz pro ženy online, 4-týdenní, a je o vztahu k mužům. Takže to zahrnuje partnera, zahrnuje to ex-partnery, respektive možnost nějakých nedořešených vztahů a propojení, které nás pořád ještě drží zpátky, máme jak kouly u nohy, tak je tam i týden věnovaný vztahu s tátou, který je, jak už jsem zmiňovala, takovým zástupcem za ty muže v našem životě. A je tam i kapitola o mužské a ženské polaritě, kde vysvětluji velmi prakticky, jak odlišně často prožíváme jako ženy a jako muži a jak s tím můžeme co nejmoudřejším způsobem zacházet, aby to naše vztahy podporovalo a naopak neničilo na základě nedorozumění a neporozumění. Tak pokud budete mít chuť ze srdce vás zvu,
Je to 4-týdenní online program, který vy si ale pouštíte ve svém vlastním čase, když vám se to hodí, a máte k němu přístup ještě na celý rok. A velmi vás podpoří, co se týká vztahu k mužům obecně. A budu moc ráda vaší průvodkyní, kde ty kroky, které jsem zde nastínila, můžete zažít na vlastní kůži ještě v mnohem větší šířce a hloubce plus mnoho dalších. Děkuji za sledování, doufám, že vám toto video přineslo mnoho inspirace a nezůstávejte pouze u toho, že jste ho vyslechli, ale opravdu si dopřejte čas na to, abyste ty praktické kroky integrovali. I kdybyste si na to měli vzít 15 minut, udělejte alespoň něco, aby se to odrazilo ve vašem životě. Budu moc ráda i za vaše komentáře a případné otázky a budu se těšit opět na viděnou v dalším vysílání.